Jako herec začínal v době druhé světové války v Horáckém divadle v Jihlavě. Od roku 1948 přesídlil do Prahy, kde se stal členem souboru Libeňského divadla S.K. Neumanna. Dnešní divadlo pod Palmovkou. Pro český film jej v roce 1949 objevil režisér Martin Frič pro svůj film Pětistovka. Mezi jeho vůbec nejznámější role patří plukovník Kalina ze seriálu 30 případů majora Zemana. Miloš Vilik byl také krátce ženat s televizní a rozhlasovou hlasatelkou a moderátorkou Kamilou Moučkovou. Z manželství pochází dcera Kateřina. V roce 1973 byl jmenován zasloužilým umělcem.